Čau, já tě zdravím, moje jméno je Dom, ty právě sleduješ Foodshop a já tě vítám u dalšího videa, kde si povíme další cool historický fakty a prostě tak celkově věci kolem tenisek. Na dnešní díl jsem si připravil list top 5 nejvíc OG sneakerheadů, který jsou na scéně. Tak pojďme na to. Prvním sneakerheadem z našeho listu je DJ Clark Kent, který se pravým jménem jmenuje Rodolfo Franklin. Je to americký DJ, producent a má DJskou crew s názvem Superman. A vlastně i jeho nickname se odvádí od Supermana, kdy Clark Kent je vlastně jeho alter ego, když spadne z toho vesmíru a mezi normálníma lidma, tak mu dej tohle jméno. Po hudební stránce má za sebou produkce například pro B.I.G.ho, 50 Centa, Lil Kim, Rakima a mnoho dalších, ale zároveň je i vášnivý sběratel tenisek a to takovej, že ve svým botníku má věci, které se vidějí dost málo a hlavně je dost komunitní. Dřív dokonce na svém Instagramu udělal giveaway o tenisky a to takovou netradiční cestou udělal to, že šel na nějaký místo v New Yorku, hodil tenisky do nějakého křoví, vyfotil to na svůj Instagram a napsal tam, že kdo první přijde, může si je nechat. V roce 2008 pod jeho jménem vychází pack od Nike, který obsahoval Air Force One Low, Air Max One a Nike Air Trainer. Celý pack nesl název 112 a to 112 je zip code pro Brooklyn, takže vlastně každý ten code začíná tady tím číslem. Design jeho tenisek jsou celkem simple, ale strašně fungují. Kombinuje to černou, šedivou a neonově zelenou, s tím, že si propůjčil sdílen Air Jordan ještě legendární elephant print. Nejdražší z tohoto packu jsou ty Air Max 1, ty najdete kolem $1000, pak jsou ty trainery, ty se pohybují kolem 500 a poslední jsou ty Air Force, které dokážete sehnat za $300, což si myslím, že je celkem dobrá cena na tenisku, kterou jen tak nikde neuvidíte. Samozřejmě ceny, které tady zmiňuji, jsou na sekundárním marketu, protože tenisky byly hned vyprodaný. Dokonce se podílel i na dvou colorways signature modelu LeBrona Jamese na 7 a 8, s tím, že ta colorway 112 na LeBronech 7 připomíná dost tu legendární Dunkman. Je takový zvláštní trošku. Druhým OG sneakerheadem není nikdo jiný než Fat Joe. Fat Joe je celkem dost zvučný jméno v celý sneakerhead komunitě. Je to kvůli tomu, protože měl vždycky tenisky, který každý chtěl. A už to bylo od začátku jeho působení na scéně. V roku 2006 si dokonce otevřel vlastní obchod s teniskama, který se jmenoval Up NYC a byl v New Yorku. Celý ten jeho sneaker taste je snad úplně nekonečný, viděli jsme na něm snad všechny tenisky, které v podstatě existují, viděli jsme na něm Timberlandy, který samozřejmě to je úplná klasika pro lidi z New Yorku, Air Maxy, Air Jordany a potom hlavně taky Air Force One, který jsou taky dost legendární pro New York a v New Yorku se jim říká Uptowns. To, co ho ovšem nejvíc proslavilo v celé sneaker komunitě, bylo to, když se v roce 2004 objevil v pořadu MTV Cribs, kde ukazoval svůj botník a to, aby dokázal, že všechny ty jeho tenisky jsou čistý a jsou fresh, tak volízl podrážku. A to se stalo legendárním prvkem celé sneaker komunity. Pak vlastně i dost lidí hlízalo ty podrážky, ale je to trošku divný. Ono ne každý si může dovolit mít doma 400 tenisek a z toho 300 párů úplně čistých. To se potom ty podrážky lížou úplně jinak, než když máš doma 20 párů, nosíš je a pak bys ještě oblíz nějakou koblihu psí nebo něco. Další, na koho se společně podíváme, je zesnulý DJ AM. DJ AM byl ve své době celkem dost populární DJ, hrál na všech takových těch streetových pošpárty a tak dále, když si chtěl prostě dobrýho DJ, každý chtěl DJ AM. Krom hudby miloval i tenisky a to dokonce tím způsobem, že ve své sbírce měl něco kolem 900 párů a pak se dostal do pozice, kdy i Nike mu posílalo ty releasy vlastně s nějakým předstihem, posílal mu dárky v podobě Air Forceů, který měli vygravírovaný jeho jméno na zadní patě a tak dále. Jeho smrt byla spojená se závislostí na drogách a potom, co umřel, většina sneakerheadů se začalo zajímat, kam těch 900 párů zmizelo. A je to dost pochopitelný, protože měl ve své sbírce fakt hodně dobrý kousky. No a po nějaký době to přišlo a spousta limitovaných tenisek a grailů se dostalo na Indiegogo, což byl takový dražební portál, dostal se tam něco kolem 800 párů, ty tenisky se dražily a výtěžek šel na dokument, který byl o DJ AM a zbytek něco, co zbylo, šlo na nějaký memorial fund. Sám DJ AM potom dostal
možnost vlastní tenisky od Nike, kdy byl součástí Rival Packu, DJ Rival Packu, byly tam dvě tenisky a ta jeho byla Dunk, použili patent letter, červenou barvu a černou, myslím si, že tohle vždycky funguje, a jeho jméno na jazyku. Čtvrté jméno na našem seznamu je rapper Wale. Wale původně nebyl ani tak známý jako rapper, ale spíš jako sneakerhead. To, že umí rapovat, zjistil až pozdějc. Někdo říká, že je lyrický genius, někdo říká, že by u jeho rapu nejradši spal. To už nechám na vás ten názor. Ale co se týká tenisek, he's the man. Za svýho primetimeu měl dokonce obrovský impact na prodeje ACG modelu jako Fomposite a tak dále, protože nosil a uměl se k tomu prostě oblíknout a lidi to hrozně bavilo a byl celkem dost uznávaný sneakerhead. Jak šel čas, stávalo se čím dál tím víc to, že nějaká značka si pod sebe vzala nějakýho umělce, dávali mu tenisky, někomu dokonce signature model, i když v té době to nebylo tak častý. Každopádně Wale nikdy žádný deal nedostal, ale stejně si ty boty pořád kupoval, protože prostě miloval tenisky. Nezáleželo mu to, jestli je dostává zadarmo. Určitě někde dostával nějakou slevu, možná je nějaký pár zadarmo někde u nějakého kamaráda v obchodě, ale základní je to ten fakt, že prostě měl rád tenisky a nezajímalo ho to, že za ně bude muset zaplatit resell. To je pro mě zásadní rozdíl mezi umělcema, který si dokonce i nechávají zaplatit za to, že ty věci nosej. Wale by nikdy nenosil to, co se mu nelíbí, a to na něm hrozně cením. Poslední jméno je Jim Jones. Jeho sbírka je plná Grails už od roku 1999, i když nedávno v nějakém rozhovoru přiznal, že většinu tady těch starých releaseů s tím, jak se stěhoval a tak dále, vlastně ani neví, kde jsou. Takže spoustu takových těch Air Forceů, co jsou v dnešní době hrozný Graily, sám neví, kde je má. To by mě zajímalo celkem teda, jak si ti můžou ztratit takhle drahý tenisky. Kdyby vás zajímalo, jaký člen Diplomats má víc tenisek, tak Jim Jones přiznal, že jeho kolega Cameron jich má víc, ale o něm si povíme třeba někdy příště. Jim Jones se sám přiznal, že jeho vášeň a sběratelství ho občas dohání k myšlenkám, co s párama, který už neunosí, protože když se ti doma nahromadí tolik tenisek, připomíná ti to skladiště a těch tenisek je ti v podstatě líto. Já tohle teda neznám, ale taky nemám tolik tenisek jako on. Já mám Jima Jonesa nejvíc zarytýho v paměti, co se týká tenisek, kvůli aféře z roku 2011, kdy Ray Allen hrál za Miami Heat, udělali mu na oslavu druhého titulu Colorway 11, která obsahovala zlatou, červenou a bílou. A Jim Jones je najednou měl doma ve sbírce, i když se udělal jenom pro Ray Allena. Takže obvinili s tím, že má fejky, on že nemá fejky. No a dopadlo to tak, že dokonce udělali nějaký livestream se Soulie Ghostem a dělali na ně legit check. A vlastně potom přišli na to, že jsou fejkoví. Takže dostal trošku bídu, ale to se stane. Vymlouval se na to, že dostal od kámoše a nevěděl vůbec vlastně, co to je. To je všechno pro dnešní video. Já doufám, že se dozvěděl něco zajímavého. Najdi si všechny tady ty umělce na Instagramu, určitě stojí za to, protože ta láska k teniskám je u nich pořád aktuální. V příštím díle si dáme další jména, vím, že je DJ Khaled a tak dále, Kid Cudi, Bun B a tak dále. Každopádně nech mi komentář pod videem, like, sdílej, určitě dej odběr a uvidíme se příště.